Krásné ráno i ode mne, pojďme na další zprávy. Téměř po celou noc byli pražští policisté v pohotovosti. Po městě se pohybovaly stovky fanoušků anglického FC Liverpool, který hrál večer se Spartou. Obavy se naštěstí nepotvrdily. Před zápasem ale bylo zadrženo 5 lidí. Ve všech případech šlo o Čechy. Teď tady máme naléhavou žádost o pomoc při pátrání. Policie naší televizi poskytla video, které by mohlo pomoci odhalit brutální vraždu. Kriminalisté v Praze totiž stále bezvýsledně pátrají po muži, který v listopadu v Karlíně zavraždil zhruba 50-letého muže. V centru Havířova se včera střílelo. Desítky lidí tam legálně drženou zbraní ohrožoval muž, který byl pravděpodobně pod vlivem drog. Velké drama se odehrálo při tenisovém zápase mezi světovou dvojkou Karolin Wozniackou a ruskou Anou Čakvetadzeovou. Právě ruská hráčka totiž během zápasu ze ničeho nic skolabovala. Ode mne prozatím vše, vás ještě pozvu na další pokračování snídaně. Samozřejmě se s Martou a Alešem podíváme do divadla, no ale taky dívám se, tady čeká nás Pepek Námořník. Dnešní díl se jmenuje Blikající maják, tak si to nenechte ujít a já vám k tomu přeji nádherné ráno.